Čom už tě jdou sežrat, vole. Kdo má lepší kvalitu? Já? Já. No jasně. Co? Nevíme, vole, to Než mi Staněk, vole. Tuleň, ano. Tuleň skáče. O, Fredda! Tuleň skáče do vody v prosinci, 13. prosince. V zimě. 2007. 13. prosince skáče do vody. Jenom se posvaš, rychle se ponoř a vynoř, vole. Já bych na to sral. Hej, a teď jdi nahoru a zase do vody potom. Jo, jenom se rychle... Rychle se ponoř a vynoř, vole, kundo. A tak čurák. A dělej z vazby, vole, jdi z vazby. Bacha. Čekej, ještě ne. Pozveme televizní noviny. Dělej, můžeš. A všichni zařvěte, o, Fred náš tam skočí. No, už ať jde. Jo? Fredda! To si děláš, prdel. Jeď! Co dáš? Davidouni! Och, to je kreten. Davidouni! Jsou tam nějaký klíčí haky. Och, tak to je borec, vole. Já si na pauzu, bacha. Pauzu. Jak se cítíš? A tuleň vyházma, vole. 13. prosince vody vylez. Jak tam pomoct? Já jsem udělal pauzu. Věděm. To je tuleň, vole. Jemu se málému se nevadí. Já jsem udělal pauzu. Všichni v bundách, vole, ke skymáci, mu tady na... Ty vole, mě by umřel. Jo, no, ať věříš, Tak že to je to zima. vole, máš ještě nějaký péro? Uchu, teď asi takovýhle, vole. Tohle nie, ty vole, to bude jak vidle, vole. Je ti zima? Ty kretén. Ale teď už je mi horko, vole.